Servus, já tě vítám u dalšího videa, na který jsme se tady s Filipem hodně těšili. Čus. Vůbec jsme se na něj netěšili, ale co bych pro vás neudělal a napadlo mě, že bychom v tomhle videu mohli trošku potrápit naše žaludky a náš jazyček. To bylo trošku divně, ale to je jedno, protože jsme si pro vás připravili a pro nás jsme si připravili a pro Fiu jsem si připravil tuhletu chili papričku, kterou jsem vzal babičce, protože jsem byl u babičky na návštěvě a uviděl jsem tam tady ten zázrak a zeptal jsem se babičky, jestli si do toho můžu kousnout. Babička mi řekla, že jo. A že jenom trošku. Tak jsem se do toho jen trošku kousnul. A málem jsem se posral, dámy a pánové. A to nekecám. Takže jsem se rozhodl, že si pro vás připravím tohle video, kde tady společně s Filipem si dáme takovou výzvu, takový challenge, kdo chili papričku dřív sní. Ještě než začneme s tohletou ňaminou, tak jsem vám chtěl říct, že to není nejpálivější paprička na světě, ale je to hodně pálivá paprička, hodně pálivá. A když říkám hodně, tak hodně. 3, 2. Počkej, já jsem prsknul ještě. Mě taky. 3, 2, 1. Teď. Myslím, že jsem tak nechtěl říkat. 3, 2, 1, teď. Jsem pekla ta ruka. Já jak mi jsem masajil. Už ty vole. Já na tebe někdo začal myslet. Proč jsem si kousnul tolik? Já to sežeru. Dej si ten konec. Já jsem jak ten Pokémon. Charizarder. Jak se jmenuje? To mě to úplně uprdala. Ech, plivé voleň. Dobrý. Bolí mě jazyk? Trošku víc. Brečím. Já taky. Taky brečím. Dejte nám like. Dejte nám ten like, nebo se rozbrečíme. Ty tam ještě máš, ne? Nemám. Ukáž to, vole, že tam ještě máš kousek. Nemám. Dej mi to. Nemám. Dej mi to. Dej mi to. Tak jsi prohrál. Já neprohrál. Počkej, to jsem vlastně teď prohrál, ty už to si jenom pičku. Prohrál jsem. Tam no, tak já to dojím, že jo, jako nebudu se rád. Rozhodli jsme se, že teda challenge můžeme vyhrát oba, a to tak, že celou papičku sníme oba. Že to nebude teda kdo dřív. Což jsem byl vlastně já, takže jsem jakoby vyhrál, ale dáme to ještě tak, že FIA může ještě vyremizovat, no to jedno, prostě může ještě remizovat tím, že to teďka ještě dojí tu papričku. Odsuď. Umírám. Nepálí to. A to by bylo pro tohleto video úplně všechno, takže já doufám, že se vám video líbilo, jak jsme se tady trápili s Fijou. Takže jestli se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, za který budeme moc rádi. Jak to rozdecháváš, video můžete klidně i sdílet, za což budeme moc rádi. Vy se mějte fajnově, uvidíme se u dalšího videa a... Čus. Serus! Teď se vypadá jak ten Ash z Pokémonu. Volím si tebe, Pikachu! Vůbec nechápu, proč mám zvedlou tu nohu.